vítejte v druhé části Spojených. Čtvrtý a pátý díl Pozady na prd. Where to be, what the we what? Jste viděli moje oči? Vy jste to pokazili! Teď kvůli vám musím být pryč! To nejdéle z vás, jo, ať nevyšilujete, jo, ať se z toho, nemusíte, hahat, já tady budu s vámi asi hodinu, protože se nemůžu dočkat letních prázdnin. Jo! Musím to probovat proti gripovi, ale to je mňam. Já to musím probovat proti gripovi, nebudu to nejdéle z vás, budu to jen na chvilku. Já jsem kopie koky a to budu jenom 2 sekundy, hahaha. Špáky, Dobrý den, já jsem tam musel stoupit, protože zrovna letím z Canberry do Skotska, do Anglie, někam do Anglie. Jo, už do Londýna jdu, takže naschle. Já toho mám plný zuby. Já mám to vlastně. Jdu pryč a vypnu to. Jsem mafián. iPad, koky. Ne, a pozad ne. Ach, dragu, my chceme něco jiného. Ne, a my jdeme do papriky. Jdeme do papriková. Do Česka. Takže naschle. Zapomeň dát like a odběr. Toto je fin.